Milí měsíční kozorozi, já vás vítám u vašeho výkladu na září. Míchám se tady už karty jak nahoře, tak dole. Podíváme se, jaké poselství je tady pro vás v kartách ukryté. Co máte pochopit, co máte vědět. Abyste se zorientovali ve své situaci, která nastane v tom září. Samozřejmě můžete se ještě podívat na doplňující informace na výklad dle svého slunečního znamení. Ještě cítím, že mám chvíli míchat. Jako ústřední kartu tady máme čtenáře. Čtenář, který ukazuje na to, že ve své situaci se máte obrátit mnohem víc do své pokory a tu pokoru mít hodně jako k druhým lidem, ke starším osobám, nebo k osobám nemohoucím, nebo k osobám, které nemají tolik požehnání jako vy. Potřebujete si trošičku v tom září urovnat svůj vztah k mrtvým. Je tady vidět, že k vám do života přichází energie mrtvých. Mohou to být vaši zemřelí předci, kteří vás navštěvují, ale chodí mi, že to není samoúčelná návštěva, že je to o tom vlastně uvědomit si, že vám dávají nějakou ochranu a ta ochrana spočívá v tom, že máte dostatek energie na to, abyste, řekněme, mohli být v klidu v té situaci, ve které jste, ať je jakákoliv. Chodí mi pod touto kartou, že vlastně do vašeho života budou sestupovat během září hodně silné duchovní energie, a to proto, aby se pročistila komunikace mezi vámi a vaším okolím. Chodí mi, že je důležité hodně produchovnit svoje těžké životní zkoušky a pokud jste se dostali do bodu, kdy je tam klid, kdy ta zkouška je za vámi, tak teď jako kdybyste do ní měli vracet svůj pohled. Hodí mi tady ta karta hned vedle, která odkazuje k cestě do fantazie. Jde o to, že se v vašem životě možná nenaplnily vaše představy nebo vaše plány a s tím souvisí ta určitá tíha, ale přesto si teď máte dopřát tu fantazii, protože je vidět, že vám tady chybí jakási vize a je to škoda, protože v momentě, kdy vám tam chybí vize, tak setkávání zůstávají nenaplněná a uvnitř vás se vlastně, řekněme, vytváří jakési prázdno. I když na druhou stranu mi chodí, že to prázdno nemusí být tak úplně zlé, že do toho prázdna můžou sestoupit nějaké vize, ale to, co je hodně zajímavé, je, že vedle návštěvy mrtvých tu máme ve stejné rovině přízraky. Já bych se nedivil, kdybyste měli v období září takový pocit, že někoho vedle sebe cítíte, nebo že máte mžitky, že něco vidíte koutkem oka a podobně. A zároveň i tam, kde budete, řekněme, cítit tyto energie, tak jako kdybyste se jich neměli bát a měli tam v klidu pobývat.
Co se týče těch cest do fantazie, je zajímavé, že vlastně tady přišlo jakési žahnutí životem, kdy byly prověřené nějaké vaše vlastní síly, šli jste do boje, ale museli jste se naučit s někým symbioticky žít. A vznikla tam určitá tichá dohoda, a tady se zkrátka ukazuje na takový pád. Život vás žahnul, padli jste, toto ale bylo už vlastně dohodnuto na úrovni duše. Ten důvod, proč se to děje, je, že máte navázat kontakt se svojí hvězdnou rodinou, tedy s těmi, kteří jsou s vámi spojeni srdcem, ne geneticky. A chodí mi, že tam je to žahnutí, je i ve smyslu tělesného kontaktu, najít si lidi kolem sebe, kteří mě nějakým způsobem tělesně pomáhají nebo mi odpovídají víc. S tím dále souvisí i nutnost nějaké správné výživy a pečování. Nicméně, když jsem hovořil o rozšiřování pokory, tak přijde mi, že máte být i víc pokorný ke svému fyzickému tělu. Chodí mi, že vlastně vy na to září máte takovou energii, řekněme, přemýšlení o dalším kroku, že se vám vlastně nebudou otevírat nějak výrazně ty vhledy, už právě proto, že vám tady třeba chybí ta vize, ale abyste se vyhnuli jakémusi hořekování, tak budete potřebovat udělat nějakou poradu. Zajímavé je také to, že tady máme závojnatku v krevním řečišti, která hovoří o nějakých zdravotních potížích, které mají ale duchovní příčinu, a zároveň tady máme i škodlivý duch, kdy vlastně něco uvnitř vás nutí dělat věci, které nejsou pro vás výhodné, a můžete si právě přivodit nějakou věc svým systematickým poškozováním. Tady ten plavec je spojený víc s tou sexualitou, nicméně je to i o oplodnění, o rozmnožení, a závojnatka by mohla pro některé z vás znamenat i třeba oplodnění a početí. Jako poslední kartu tady máme parašutistu, a to je vlastně váš pomyslný pád z hvězd, a s tím, že tady už ale máte ten padák, že vlastně si máte užít ten svůj pád v tom září. Možná se nemáte vyhýbat těm situacím, které jsou hrozivé, ale naopak, jako kdybyste do nich měli přilít olej a měli zkusit udělat nějakou výstrahu nebo nějaký konkrétní krok. Rozhodně tam nemáte zůstávat v nějaké pasivitě nebo v nějakém hořekování. Tak, co mi tady ještě k tomu přijde? No, chodí mi tady vzít Sibyliny kartičky, tak já si je tady vezmu. Co se týká toho pádu jako takového, tak vám tady vychází tyto tři kartičky. Mně tady chodí s tím spojená nějaká listina, dopis, něco velmi zvláštního, o čem budete spraveni a co vlastně vyvolá tu změnu. Takže je to spravení o situaci, a ten pád může být takový vnitřní pocit toho pádu. Zároveň mi chodí, aby si muži kozorozy dávali pozor na náhodné sexuální kontakty při svých cestách do zahraničí, protože ze zahraničí si mohou přivést nějakou nemoc, a pak tato karta potom představuje vyšetření a lékařský nález.
pak zároveň tato karta mi říká, že je potřeba víc mít pokoru k cizím kulturám. Teprve z toho může vzrůst nějaká vaše autorita, ale nemůže to být naopak, nemůžete tam mít autoritu a být v opovržení cizích kultur. Chodí mi tam ten svět hodně, jako být i pokorný vůči světu a vůči dění ve světu a zároveň se vyrovnávat, a máme tady strom, bílý strom, který ozařuje měsíc a máme tady strom ve stejné energii. Chodí mi jako víc si vážit toho, co mám, ať je to zdravé anebo mrtvé. Protože měsíc ozařuje bílý strom, ukazuje na strom, který je uschlý a který vlastně stojí v té noci, ale ten měsíc, který ho ozařuje, mu dává určité kouzlo. Takže je to o tom, abyste ke všemu přistupovali s větší jako pokorou a ne velkou touhou to honem rychle měnit nebo léčit nebo s tím nějakým způsobem nakládat nebo to nějakým způsobem vyčistit a podobně. Spíš se jako poklonit tomu životu. Takhle promluvily karty pro vás a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně.